řídit autem, držet předměty a vůbec dělat všechny běžné činnosti. Tření je přímo závislé na velikosti styčných ploch. Pokud tuto plochu zvětšíme, zvětšuje se nám i třecí síla. V tomto pokusu použijeme dvě obyčejné knihy, přičemž každá má 370 stran o rozměrech 8x20 cm. Knihám střídavě proložíme listy. Papír jsou v podstatě slisovaná celulózová vlákna, takže je docela drsný a listy knihy se tak o sebe silně třou. Díky velkému počtu stran se nám tak třecí plocha rozroste na bezmála 6 metrů čtverečních. To je dvojnásobek plochy manželské postele. Maruška, ahoj. Ahoj. Víš, máš? A kuky. Oj jo, veď Maruško. Můžecko. Můj. Kam jdeš? Správně bylo za C, jak je vidět, papír opravdu snese všechno.